Pikachu! To je moc rychlost. Vidím, že pojedu na ten langoš. Snídaně se rýsuje a dorýsovává. Už se dorýsovala. Dorýsovala. Jak doma v obýváku a v kuchyni a v jídelně a tak. Míříme vstříc dobrodružství. Zásoby. Co máme na večeru? Dneska máme italské gnocchi. Myslím, že to je ideální večeře na to, aby jsme zítra vyhrali závod a budou šance. A když se nutričně porovnáš se včerejšíma špagetama? A svíčkovou. A svíčkovou. Myslím si, že to je jednoznačně lepší varianta. Počkej, ještě to neudělal. Zázemí Gralsku. Mrkej na to. Backstage. Lukáš, co jsi vyfotil? Ještě nic. Ještě nic? Vlezl nám tam Lukáš. Vlezl tam Lukáš vzadek. OnlyFans. To je explicitní content toto. A to si mohl poradit sám, ne? Ne, na všecko jsou lidi tady. Top. Tak co, kde jsme teďka? Ahoj, tak jsme v Ralsku. Hinek teďka akorát hledá trasu, protože si chceme jít... Pozdrav. Protože si chceme jít pro tu 30 aspoň kousek. 35, neubírej. Dobrý, ale neubírej. Nejedeme to celé. Dneska nebo teda, nevím. Jdeme najít tu trasu a jdeme si ji projet. Zatím tu není moc lidí. A jak ty se těšíš na závody? Mám šance zítra. Všechny kategorie obsadíš. A jak ty? Ono to myslím nejde na mobile. Taky vyhrát. Všichni vyhrát. Jiňo, jak se cítíš ty na zítra? Všichni na výhru. Hele, všechno mi bolí. Mám se zlomil nohu. Chce se mi spát. Asi jsem zmrznul, takže budu mít zdravý mečku. A těším se. A to, co jsme se na Dolní Moravě naučili, prodáme tady na té technické trase, tak... Vyhrajem všichni, přesně tak. Takže říkáš vlastně, že jsi připravený, ne? Na tu výhru. Já jsem vždycky připravený. Tady u Práhy. U Práhy. Ale exportovat, mám to. GPX. Oh yeah! Superman! Jo, jo, jo! Jo, jde! Koule minus! Olele! Tudy se startuje. Tady se spurtuje a tam už musíš být první, jak to nevyhraješ. Já budu takhle za tebou, jo? Tak pojď, držíš se? Zatím se mi to líbí, čeče. Jsem spokojený. To cítím, Ríšo? Cítím hodně vysoké šance na zítřek. Tak to cítím momentálně. Protože tréninkové šance jsou pryč a to znamená, že zítra bude hodně velké štěstí. Jdeme táhnout kolo. 6 km domů. Ne, to nepůjde. Tak to normálně nepřecvakneš. Bojíš se toho, že to To je mod. Reklamní vložka. Podložka. Ty chlupaté nohy ti kazí aerodynamiku. Tady počím, koukej. Tady ti udělám trik. Trik? Koukej. Udělej trik. Ale jak se otáčí profíci? Skoro? To je ten rádius, jo? Lehký. Trénujete to? Na závod?
Oh. Děti taky jdou. A nebo to je předjíždí to, jak se to jmenuje, předjezdec před pelotonem. On roluje na dráhu. Hele, tu je start, blok 1, blok 2. Děkuji. Tolik nás pojede. Hele, já jsem až někde. Tady. Sundáme zadní kolo, to musíme tak jak tak, aby jsme viděli, jak ta patka vypadá. Tak díky za pomoc. No tak to ještě jako zatím je na ten takový náhled. Jo. Jako malá šance tím, že jsem jezdila Picassou. Takže to je Xerko. To nechcem. To jsem taky párkrát zlomil. To je starý vektor. On tam závit je, takže ono to vlastně jako to kolo pojede, no, ale... Jako mohli zkusit, dát tam jakoby provizorně jinou patku, na které bys to zítra objel, protože předpokládám, že jet bys chtěl. Tak když už jsme jeli přes celou republiku, která by to udržela, tady zavazí tady tohle. Jo. Varianta vypilovat patku, což je samozřejmě drbačka jak svině, to nechcem. Zavaží ti kus té patky, kde upadne a budeš to tam hledat. Teď ti neříkám, že to nevím, protože já mám taky kolo nad kanálem a děti si hráli s vercajkem a po na vercajku je tam skončila. Tak? Naštěstí jako 2 metry hluboké je můj vlastní kanál, takže žádný hnůj, ale potřebujeme to, ono to tady upíralo tady o to, víš, takže potřebujeme to kolo. Ale hele, myslím si, že zítra povedeš. Líp to neuděláme. Za mě je to topka, co s tím jsme schopni udělat. Ta zkuši pro nevyhrát. No zítra musím už teď vyhrát. Tak jako správná michelinská restaurace. Okay, nedá. Je to natočené. Ah, super. Tak jelikož Hinek si přál ultra luxus, tak mu to přejeme a pěkně mu to ozdobíme. Tato přesní dávka si o to říká. Každopádně. Teď přemýšlím ještě, jak ohřeme to rajčatové pyré, nebo to dáme zasyrovat, asi blbost, ne? Zkusit. To je fakt porce toho? No, to je tvoje pro tebe porce, abys to rychle strávil na jo. Ranní start. Dobře na tím přemýšlím. Tak jenom ty, co jsou nahoře. To je michelinská restaurace, taste check. Tak, k noči vaříme asi po dobu 5-7 minut. Byť vám má to hodně často kontrolu, jinak nechcete to mít úplně rozvařené. Tak pak by to dopadlo něco, co jsme měli včera od Lukáše, takže... tak, přidáme tomatový základ s pestou a bude to pořádná chálečka, no. Když máte takhle krásně připravené k noči, tak abyste z toho udělali co nejlepší závodní k noči, tak musíte přidat pesto. Jo, tam teda už moc nemáme. No. Ty blá, už mají barvu. Tak, a závodník gnocchi je na světě. Chceme to naservírovat Hinkovi. Jsem rád, že mám všechno gnocchi pro sebe, ale nevím, co sníte vy. Dej si klidně ty, já teď budu toto. Jo? No, tak, máme tady degustátora Filipa. Filipe, pod na to. Dnes z 10. Dík. Lukáši, ty jsi na to přišel. Budeme mít v autě teplo. Hele, tu se strčí trouba. Počkej, počkám. Držím to. To je úplně božsky udělané takhle. Tady tím, počkej. Ne, tady ještě, počkej. A to počkej, to bude. Ale ještě ne. Ono, to je úplně větší. Co to tu je? Lukáš Topeník. Tady se sprchuje dneska. Dvoupatrová sprcha. Za 20 sekund to celé vypukne, ale to naposledy. Mrkej na to.